Ahoj všichni, zdravím vás na našem kanále. V dnešním videu se budeme věnovat taktický svítilně od společnosti Nightcore. Pojďme se na ní podívat. Společnost Nightcore vyrábí právě takovýhle skvělý svítilny. Mají multifunkční, outdoorový, mají dokonce svítilny do tvaru L a mají samozřejmě i čilovky. Pokud vás to zajímá, podívejte se k nám na stránky, tam určitě zjistíte víc. My se dneska ale budeme věnovat téhle taktický svítilně, její označení je MH25GTS a dříve než se dostaneme k tomu, jaký má vlastně světelný režimy, kde se zhruba zapíná a tak dál, podíváme se, co vlastně bychom našli v tom balení, protože za mě to je samozřejmě taky velice důležitý. Tak tady už vidíme krabičku od naší svítilny, můžeme se do ní podívat, dáme si ji takhle hezky stranou a pojďme se tedy podívat, co najdeme v tom balení. Jak je vidět, tady už je uložená svítilna, nicméně k té se dostaneme později, nás bude určitě nejdříve zajímat to, co vidíme tady skrz to průhledný dno. Půjdeme hezky po pořadě, máme tady poměrně pěkný nylonový pouzdro, který můžete umístit jak pomocí Dčka, tak i to provlíknout skrz moléčko nebo skrz opasek, takže celkem 3 možnosti zavěšení. Máme tady samozřejmě varanty kartičku, návod k použití, máme tady i takovýhle pytlíček, uvnitř kterého bychom našli poutko na ruku, klips pro umístění do kapsy nebo zkrátka nějaký zaháknutí a samozřejmě i náhradní těsnění do té svítilny. Předposlední věc, která nás bude zajímat, je nabíjecí kabel, jelikož svítilna se dá nabíjet i z USBčka pomocí tohohle kabelu, nicméně k tomu musíte mít originální baterii, kterou už máme tady. Takže super, že Nightcore nám k tomu dal přímo i baterku, že ji nemusíme schánět. Sama o sobě je ta svítilna moc hezkýho designu, ale na to už se teď jdeme podívat zpátky. Jsem opravdu rád, že společnost Nightcore vlastně přidává do toho balení i tu baterii, jelikož je nabíjecí a poskytuje úplně ideální napětí pro tu svítilnu, aby měla co nejlepší výkon. Ten je až 1800 lumenů a dokáže dosvítit až 300 metrů daleko, což je opravdu jako skvělý. Ale k tomu se samozřejmě dostaneme. Pojďme začít vlastně tím tělem té svítilny. Byl zde použitý letecký hliník, takže svítilna je krásně lehká, zároveň tvrdá a odolná. Černá eloxace je opravdu tvrdá, nabízí tu pěknou matnou barvu, která nemá žádný odlesky, což se mi opravdu hrozně líbí. Když půjdeme směrem od reflektoru do zádu, povíme si nějaké základní věci. Nahoře máme korunku, ta může sloužit pro sebeobranu, na rozbíjení skla nebo podobných materiálů. Hnedkon zatím bychom nalezli tlačítko, které je z nerezové oceli a pomocí něj si volíte světelný módy, to vám ukážu za chviličku. Kolem toho tlačítka jsou takovýhle průřezy, to vlastně slouží k tomu, aby ta svítilna co nejlépe odvětrávala, vlastně aby se to celé chladilo, protože v tom reflektoru vznikají samozřejmě velké teploty, které jsou potřeba chladit, jinak by se mohlo stát, že se to přepálí. Vzadu potom máme klasickou část, která je zdrsněná takovými vroubky, aby se nám to co nejlépe drželo. Tady máme taktický prstýnek, díky tomu to můžete tu svítilnu držet třeba i takhle, to znamená, že máte dlouhou zbraň a nechcete se pasovat nějakým způsobem s tou svítilnou, nevíte úplně, jak to uchopit, tak za ten hřebínek nebo za ten prstýnek to krásně uchopíte. Můžete mít plnohodnotný úchop na té zbrani, zkrátka to funguje velice dobře. Samozřejmě ten prstýnek můžete i sundat, nemusíte ho tam mít, když ho tam nechcete. Zatím bychom nalezli tu poslední část, která je vlastně odšroubovatelná. A sem se vkládá baterie. Momentálně tam mám tu od výrobce, je to 18650, vejdou se tam také 2 CR123 vlastně za sebe. Nemusíte se bát, že byste tam ty baterie dali obráceně, že byste něco zkazili, když se tak stane, svítilna je chráněná přepolováním, takže jí to nijak neublíží. Poslední část vzadu máme zde tlačítko, které je skryté pod touhletou korunkou, to znamená, že nedojde k nějakému svévolnému zapnutí, třeba když to máte v nějaký tašce nebo v kapse nebo v kufru, tak se nemůže stát, že zkrátka se ta svítilna něco natlačí a sama se zapne, což je paráda. A jak jsem říkal, máme zde samozřejmě i tohleto tlačítko. Ta korunka slouží i k tomu, aby vás krásně navedla přímo na to tlačítko, takže když máte rukavice, krásně cítíte, kde vlastně máte položit ten palec a kde máte zmáčknout tu svítilnu, aby začala svítit. Poslední věc, kterou nalezneme na svítilně, je tady vzadu a je to
USBčko vlastně pro nabíjení té svítilny, což je paráda, protože když tam máte tu originální baterku od výrobce, tak můžete tu svítilnu právě napájet tímhle s tím portem. Co je ještě důležité si říct, než přejdeme k těm světelným módům, svítilna je vodotěsná do 2 metrů a párůvzdorná do 1 metru, což je paráda, když vám to někde spadne, nebo vám to třeba spadne do vody, nebo bude hustý déšť, tak se nemusíte bát, že by ta svítilna selhala, protože zkrátka je na tohle uspůsobená. Svítilna má na délku 15 cm, na šířku 3,5 cm a váží nějakých 124 gramů. Takže opravdu kompaktní, velice lehká a zároveň účelná svítilna. Pojďme se nyní podívat na to, jaký bychom zde nalezli světelný módy. Svítilna MH25 GTS je vybavena Cree diodou, která má 8 světelných módů. Máme tady 5 základních svíticích a 3 speciální, kde najdeme stroboskop, SOS a beacon, takový ten klasický, který bliká. Vlastně všechny tyhle 3 speciální módy fungují na výkonu 1800 lumenů, takže opravdu na tom nejvyšším výkonu. Jak se dostanete k světelným módu? Vzadu máme hlavní spouštěcí tlačítko a tady máme volící tlačítko. To znamená, pokud chcete svítilnu zapnout jenom na chviličku, takový ten pohotovostní režim, pohotovostní mód, tak ji stačí trošku namáčknout a v tuto chvíli svítilna svítí. Pokud ji chcete zapnout na pořád, tak promáčknete to tlačítko dovnitř, díky tomu vám začne svítit permanentně a vy si tady nahoře můžete měnit vlastně ty světelné módy. To znamená, když stisknu, zvýší se mi ten světelný výkon. Tady máme takový rezervní mód, střední, druhý střední, vyšší výkon a potom nejvyšší výkon, který funguje jenom když máte tu baterku na nějakých 70% a vejš. To znamená, že teď to nejsme schopni dosáhnout, jelikož máme tu baterku nabitou jenom na nějakých zhruba 50, možná 40%. To poznáte velice jednoduše, když stisknete tohleto tlačítko, tak má pod sebou modrou diodu, která vlastně indikuje, jak moc je ta svítilna nabitá. Takže když stisknete tlačítko, dvakrát vám to problikne, to znamená, že je nabitá zhruba na polovinu nebo něco pod polovinou. Maximum je 5 bliknutí, minimum je samozřejmě 0, to už se vám to vůbec nerozsvítí. Nicméně, co vás ještě určitě bude zajímat, máme zde tedy 5 světelných módů. 1800 lumenů je nejvyšší mód, pak máme 950 lumenů, 240 lumenů, 70 lumenů a 1 lumen. 1 lumen je opravdu úplně nejméně, co tato svítila dokáže. Nicméně úplně bohatě vám to stačí například večer k nasvícení mapy nebo k nějakému rezervnímu světlu, který někam míří a tak dále. Co je hlavně super, že na ten výkon dokáže svítilna svítit až 250 hodin. Na nejvyšší, tedy na 1800 lumenů, je to nějakých 30 minut, druhý nejvyšší těch 940 lumenů, druhý nejvyšší těch 950 lumenů zhruba 2 hodiny, 240 lumenů zhruba 5 a 3/4 hodiny, 70 lumenů zhruba 19 hodin. Takže je vidět, že ta svítilna je opravdu schopná svítit velice dlouho a to pak především na té baterii, kterou dostanete přímo od výrobce, což je paráda. Pokud vás zajímá, jak se dostanete ke speciálním světelným módům, stačí stisknout, tedy zapnout svítilnu a rychle dvakrát za sebou stisknout ten volič nahoře. Tady máme stroboskop, když podržíme, změní se nám to na beacon a zase to podržíme. Máme tady SOS, tady 3 krátký, 3 dlouhý, 3 krátký. Paráda, že takovýhle možnosti ta svítilna má. Taky se mi líbí, že má paměť, to znamená, že na kterém modu to necháte, tom světelným, tak na tom to potom zapnete. Takže se nemusíte bát, že byste museli vždycky volit světelný mód, zkrátka stačí ho nechat na tom, kterým to chcete mít, pak jenom zapnete svítilnu a ta začne svítit přesně v tomhle módu. Jak jsem říkal už na začátku, svítilna nabízí samozřejmě i dobíjení, tam stačí připojit USBčko, hned vedle toho máte indikátor, v okamžiku, kdy ten indikátor bliká, tak se nabíjí, v okamžiku, kdy svítí, máte nabito. Tak to byly všechny informace, které jsem vám k tomu chtěl dneska říct. Pojďme si to ještě jednou shrnout. Skvělá taktická svítilna s 8 světelnými módy. Máme zde 5 hlavních, 3 rezervní, kde najdete stroboskop, beacon a SOS. Ten stroboskop je ještě dělaný tak, že vlastně bliká v různých frekvencích, takže ten útočník nebo ten protivník se na to není schopný zvyknout, což je taky super vědět. Velice lehká odolná taktická svítilna. Nahoře máme crown, dole máme ochranu toho tlačítka, opravdu mnoho možností použití. Nemusí to být jenom taktický, můžete to mít i doma jako svítilnu, například když jdete do lesa a tak dál. To použití zase záleží nějakým způsobem na vás. Já vám děkuji za pozornost, pokud se vám produkt líbil, najdete na ně odkaz dole v popisku tohohle z toho videa. Pokud se vám líbilo video, nezapomeňte nás lajknout, komentovat, popřípadě sdílet a také především odebírat, aby vám už žádná takováhle videa neutekla. Já vám děkuji za pozornost, tohle byl kanál Top Army Shopu, svítilna Nightcore MH25 GTS a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj.